Vše se odehrálo během několika minut. Pro příslušníky liberecké bezpečnosti to byl během dopoledne už třetí vykradený byt. Pro nás zase důkaz k vyjádření generálního prokurátora České republiky doktora Pavla Rycheckého, že trestná činnost nabrala nebývalé obrátky. Připisuje je poklesu autority VB, nevšímavosti občanů a pak amnestovaným, kteří zneužili milosti prezidenta. Jen v Liberci policie denně výjíždí v průměru k 25 případům majetkové trestné činnosti. V tomto případě na panelákové dveře stačila obyčejná planžeta a majitel se mohl rozloučit s 10 000 korunami a 600 šilinky, videorekordérem a několika zlatými prsteny. Závěrečný účet na 50 000 korun zůstane asi dlouho otevřený. Tento panelový dům byl důvodem pro dnešní manifestaci občanů před místním národním výborem Libuš. Požadovali totiž, aby se do 63 bytů, které byly dokončeny na začátku roku, mohli nastěhovat. V tom jim však bránilo stanovisko národního výboru. Jeho představitelé požadovali, aby současně s nastěhováním bylo otevřeno nové obchodní středisko. To, jak už bývá zvykem, bude v provozu o něco později. Na jednání mezi představiteli místní radnice a občany došlo po dlouhé diskusi k rozhodnutí, že se noví nájemníci mohou nastěhovat. My jenom doufáme, že investor stavby České energetické závody Praha dodrží termín a obchodní středisko bude od nového roku skutečně v provozu. Králíkárna zůstane králíkárnou. I takový názor jsme slyšeli v ulicích rostoucího strakonického sídliště, které nejde přehlédnout. Mnohí z nás se s takovým názorem jistě stotožní, ale pro ty tisíce lidí, kteří v nich už bydlí a bydlet budou a jsou i za to, dáli se to tak říci, rádi, se přimlouváme, aby ta sídliště byla aspoň trochu víc přívětivá. Nejen tím, co poskytují, ale i tím, jaká jsou. Toto strakonické sídliště, i když ještě zažívá stavební ruch, nám jako sympatický náznak bydlení pro lidi připadá. Vše, tíž jsme se jakoby sebemučitelsky obklopovali, tu vystřídala jasná sluneční žlutá, modrá barva naděje, hravé kombinace dalších barev, drobná architektura, něco jako dvorek se zákoutími pro dětské hry i špitání. A nejen beton, ale i prostá krása dřeva a pálených cihel. Zeleně tu prý bude také dost. A náklady? Údajně zcela zanedbatelné v celkové sumě za sídliště. A i když toho, co dělá domov domovem, je samozřejmě mnohem víc, tohle barevné veselé sídliště nám připadá přece jen víc pro lidi, než šedě studené betonové kulisy mnoha našich měst.